Čau lidi, já jsem Dominik a jdeme na prozkoumávačku, protože jste to chtěli. 10 000 lidí to chtělo, takže dávejte lajky a odběr a jdeme teda prozkoumat ten tunel, jak jsme chtěli. Rákovská prej. Kde tady? Tak šet. Podívejte. Za chvilku bude pršet, to nic. Už jsem tam byl. A minule tam byla krysa, jak jsme byli s Filipem. Jestli jste viděli to video. No, já jsem ho ještě neviděl, takže to asi neviděli, ale jdeme to prostě prozkoumat, no. A je bydlí momentálně. Dneska vyjde to video. Už jdu. Ale ježiště. Je zima. Docela. No docela ne, jsem v krátkém. Takže za chvilku tam jsme. Tamhle, jestli vidíte takový toto. Hej, tam jsou. No tam někdo je. Nevadí. Jdu to prostě prozkoumat. Hej, tam to někdo prozkoumává. No, jdeme to sem. A prozkoumáme to v tunelu i tamhle. Už jsme tady. Asi jako já nevím. Tam někdo je. Prozkoumat tak. Jo, no tak když ty sem taky přijdeš, ne? Tak se můžeš dostat. Ne. Minule tady byla krysa. Tady je sklo. Jestli si propíchnu botu, tyhle hezký boty, jestli si propíchnu. Jsou moje nejnovější. No nic. Příště to nikdo můžete prozkoumat se mnou, je to v Havlíčkově Brodě, na konci Brodu, no prostě. Je tam někdo? Jaký kámoš? Nebo co tam, co? Je tam někdo? Haló? No nic. Kdo to tam mluvil? Jedut. A to jdu teda ještě prozkoumat tam dozadu, no. To je jenom takovej májovej. Už trošku prší. Dejte tady 10 000 a bude nový video. Prozkoumávačka další. Půjdeme to pro toho lesa. Jo? Za 10 000 si to dáte. Tak. Jdeme to teda ještě prozkoumat sem. Tady je to takový hustý. Jsme byli se školou. Je pěkná zima. Sice jsem v krátkém, je pondělí, jo, teda, pardon, je středa, no. A všichni to chtěli, další prozkoumávačka, no tak tady máte, no. Hej, já mám zlomenou ruku, já tam nebudu líst, jo, tak. Ale prostě tam někdo mluvil. No nic. Já jdu asi domů. Možná ještě něco cestou najdu. Projdeme si tady.
Takže pro dnešek je to možná všechno. Nějaká malinká prozkoumávačka, no. Klasika, že jo. Tak, uvidíme, jestli něco najdu. Tak když tak vám zavolám. Něco jsem našel. Tamhle. Už pršíme, už je zima, tam už to jde. Už bude pršet za chvilku. No, možná, že to ještě prozkoumám na tu, protože už fučí. A za chvilku bude bouřka. Jsem koukala, jo, už trošku prší. Takže nebouře. Je středa, no. Pak jdu domů. Tady. Hej, tady jsou nějaký čipsíky. Taky energy drinky. Tam něco bylo. Já jdu asi domů. By se tady ještě na mě nezřítil strom nějaký. Protože vypadá, že bude hezky fučet a pěkný deštík. Bouřka. Jo, už prší. Když nemám mokrou kameru. Začíná teda pršet. Tak můžete to vidět na chodníku tady. Tady jsou takové kapky. Takový šedý. Tak, už prší. A jdu asi domů. Tak, jestli se vám video líbilo, dávejte lajky, odběry a za 10 000 lajků bude nová série. A možná i v dešti. V bouřce se trefím, ale prostě za 10 000 bude nový video. No nic. Takže pro dnešek je to teda asi všechno. No, jo, už tam prší. No, pro dnešek všechno. No, už tady prší. Už je pěkná zima. Na hřišti trénujou. Zima je. Hej, já to otočím, já ještě něco jdu najít prostě. Já si to natočím v dešti. Sice prší, ale ono prší dost docela. Tady jdu. Ty krása. Já mám mokrou kameru úplně. Dobrý. No. Tak jdem to tady ještě prohledat okolo tady baráku, to prohledáme okolo baráčku, ne? Kolik je hodin? Za 4 minuty 4. Takže kolem 5. vyjde to video. Kolem 6. 5. to by mělo být video. Tak kolem 1, 2, 3 hodiny a je to vydání to video. Takže, no. Takové vydání. No. Takže je zima. Tak pro dnešek je to vše.
Takže jestli se vám video líbilo, dávajte lajky a odběry. Jo? A zatím čau. Počkej, ne. A zatím, tak dávajte odběry a zatím čau.